Dobrý den, dámy a pánové, chtěl bych vám představit program WebSurf, který vám umožní reklamovat vaše webové stránky a videa zadarmo. Nejprve se zaregistrujete, napíšete svoji přezdívku, heslo, opakujte heslo, váš e-mail, vaše pohlaví, váš věk, jestli si přejete zasílat novinky, kontrolní otázka a souhlasíte s podmínkami. Když se zaregistrujete, tak na váš e-mail přijde odkaz, kde napíšete vaši přezdívku a vaše heslo. Tady se vám ukáže víc možností, jak získat body, díky kterým se vaše reklamy a videa budou ukazovat v programu. Nejprve je to automatické surfování, kdy za určitý čas se vám automaticky přičtou body. Můžete si těch stránek otevřít několik, ať je to rychlejší, a jenom stáhnout z plochy. Za druhé můžete manuálně surfovat, a to, že za každých 10 vteřin se vám objeví go, které zmáčknete a objeví se vám nová stránka, tak pokračujete do kolečka. A za třetí, že si prostě ty body koupíte, ale já myslím, že to je zbytečné. Teďko vám ukážu, jak vložit vaše webové stránky do programu. Tady vložíte váš odkaz, mačknete vložit web a máte to tam. Potom si můžete vaši webovou stránku upravit tak, že se vám může objevovat, který den chcete, jak dlouho dobu chcete a kolik bodů vám za den může spotřebovat. Buď 1000, 2000, nebo když tam necháte nulu, tak je to do nekonečna. To samé je i v sekci videa. Kdy váš odkaz vložíte, zmáčknete vložit video a můžete reklamovat vaše video. Jestli vás tenhle program zaujal, tak vám nabízím odkaz dole a přeji krásný den, nashledanou.